Dobré ráno a vítejte u našeho dalšího videa. Tentokrát jsme zahájili hajkovací sezonu tady v Národním parku Banff a vyrážíme na Cirque Peak. A tohle je dlouhý celodenní hajk, který má téměř 16 km. A teďka budeme vyrážet na první zastávku na tomhle hajku, což je Headland Lake, a to je asi 6 km daleko. Dobré ráno. Dobré ráno. Jsi připravená na hajkovací sezonu? Jo, jsem. Už se nemůžu dočkat. Už jsem se nemohla dočkat a už se nemůžu dočkat. Jdeme. Naše cesta začíná teďka tady takhle lesem. Mimochodem, téměř celá tahle stezka, kterou my dneska jdeme, tak je strašně populární vlastně v zimě, protože lidi sem chodí hodně na ski Alpech. Už několikrát jsme viděli sem lidi takhle vlastně jít přes zimu a hodněkrát jsme tady kolem toho treku projeli, ale ještě nikdy jsme se tady nezastavili, abychom ho prostě takhle prošli. Takže dneska to je konečně poprvé, kdy si můžeme odškrtnout Cirque Peak z našeho seznamu hajků, který chceme tady v Kanadě jít. Zatím cesta teda jenom lesem, bez žádných výhledů, ale myslím si, že až to vylezeme o kousek vejš, to pak tamhle takhle vzadu na druhé straně budou vidět všude jenom ledovce. Crowfoot Glacier, Bow Glacier, bude to moc hezký, si myslím. Tak pomalu se tam začínají otevírat vyhlídky na ledovce a už jsme spatřili nádherný ledovcový jezero Bow Lake, který je přímo pod náma na druhé straně údolí. Já se tak těším, až budeme vejš, až to uvidíme všechno ze zhora, to bude úplná nádhera. No a takhle, tamhle ten ledovec na druhé straně údolí, to je Crowfoot Glacier, který se nachází nad Bow Lake. A je to ledovec, u kterého jsme se zastavovali už několikrát. A musím říct, že v zimě teda je daleko víc takový majestátnější, jak je zasněžený, je úplně tyrkysově modrý. Takhle to nevynikne tolik, musím říct teda. Co na to zatím říkáš takhle? To je velká nádhera. To jsme ještě nikam nevylezli. A to vlastně ještě nevidíme za horu. To je pravda. Vlastně, že nevidíme to Bow Lake. To je vlastně jenom začátek. Já se nemůžu dočkat, až uvidíme ty výhledy 360 stupňů. Ještě to bude úplně neskutečný. Jsme nevylezli a podívej na to, co je tamhle takhle na druhé straně, ty jo. Krásný. Tohle je údajně jeden z nejpopulárnějších hajků tady v Národním parku Banff. A já už jsem se sem chtěl dostat teda loni, jak jsem říkal už předtím, tak my jsme tady kolikrát projeli prostě kolem, nikdy jsme neměli čas prostě se sem vydat. A dneska je konečně D-Day. Dneska jsme se sem konečně vydali, já jsem za to moc rád, protože zatím naše očekávání je splněno. Ty výhledy jsou prostě naprosto parádní a to si počkejte, až budeme nahoře, protože to je, jsem koukal včera večer ještě na fotky, abych věděl, jako, jak to tam vypadá, a to je teda mazec. Já jsem taky koukala. My jsme se právě dostali na tu úrovní stromu a máme tady takovýhle nádherný výhledy teďka už i tady takhle na tu druhou stranu a úplně poprvé, tamhle takhle za Verčou, vidíme náš dnešní cíl, tamhle nahoru. Tam máme namířeno. Ale Veru, teda musím říct, že tenhle hike bude jeden z highlightů. Jako, divím se, že jsme sem nešli dřív, jako, protože tak, my máme rádi tady ty cesty. Tak co, tady těch hor je tolik, tak nemůžeš mít všechno hned první rok. Hlavně je pravda, že teďka, když prodlužujeme na náš třetí rok v Kanadě, tak nám už vůbec nic neuteče. Já musím říct, že tady ty horské stezky v těch Alpine Meadows, prostě na tou úrovni těch stromů mám úplně nejradši. Mám to daleko radši než líst někde po šutrech, protože tady ty stezky jsou prostě nenáročný, jednoduchý a máte prostě úplně nádherný výhledy takhle kolem dokola a to je něco, co já mám strašně rád. Jako musím říct, že to, že tady můžeme chodit takhle už v červnu, v takovýhle nadmořský vejšce, je opravdu vzácnost, protože tohle se nám za poslední dva roky, co tady jsme, ještě nikdy nestalo. Tady vždycky bylo sněhu, skoro až do začátku července a zpravidla tady ty vysokohorský stezky, na který jsme třeba dneska, tak ty jsou zavřený některý, třeba až do konce července nebo do půlky srpna. Takže letos naštěstí nám to takhle vyšlo, což je úplně super, protože vlastně příští týden už sem přiletí mamka a já ji takhle budu moct jít prakticky úplně kamkoliv. Super, jako musím říct, že první hike sezóny
asi nemůže být lepší. Nádhera. To je úplně krásný. Tyhle tam máme takhle vzadu, ty ledovce všude, to je nádherný. Tohle je prostě naprostá bomba a je to hlavně kvůli tomu, že prostě můžeme zase hajkovat a tohle je naše nejoblíbenější z nejoblíbenějších věcí, které tady v Kanadě děláme. Proto to, že tady už teď není sníh, my jsme tak strašně za to rádi, protože my jsme tady na to čekali celou zimu a jsem tak strašně rád, že už zase můžeme takhle chodit. Tady právě přišli k těmhle vodopádům, teďka tady takhle přejdeme, Verča už je tam, ale takhle na druhé straně a tady takhle za horizontem už by mělo být jezero Helen Lake. Údajně je to krásný jezero, tak my si tam dáme malou pauzu před tamhle tím krpálem na vrchol. Tamhle takhle na tom břehu toho jezera byl náš malý picnic spot na naší malou pauzu. A teď plní sila odhodlání. Jdeme tamhle nahoru. Tak začínáme stoupat vzhůru a začalo nám tady docela solidně foukat, tak si nejsem úplně jistý, jestli nás tam nahoře potom uslyšíte. Verča si vyšla, že jsem dala čepici, aby ji neuletěla. Nechtěla bych tady chodit někde po kopcích. A tam takhle dole pod náma je to Helen Lake, u kterého jsme předtím svačili. Je takhle další výhled s jezerama pod náma. A my teďka už to vylezeme jenom tady takhle nahoru na ty kameny. Jenom tady takhle nahoru. Jenom tady takhle a pak ještě dále. Tady po tý Římse takhle a pak tam takhle jak ten sníh, tak vlevo po té levé straně na ten vrchol. Já si nechci návrat sníh. Jak jsem ti to předchodil? Předvyšlapal. No, my jsme se teďka tady dostali přes tady ten horský hřeben a kdysi dávno tady všude byl ledovec. Tamhle takhle vzadu na těch tmavých kamenech můžete vidět, jak ustoupil a dneska už tady není bohužel vůbec nic. Poslední výpoň si myslím. Jsi připravená teďka už tamhle to zdolat? Já si myslím, že tady to byl teprve začátek těch výpointů. Já teda doufám, že uvidíme ještě 360 výpoint, až vylezu tamhle. No údajně ta nejhezčí vyhlídka je až tamhle z toho vrcholku. Protože budou vidět všechny ledovce v okolí. Tak jdem na to, docela nám to trvá, jakož si to užíváme, jak to je první hike sezóny. Jdeme hodně pomalu. Jsme se tady trošku ztratili teď, není tady úplně dobře značený trail, takže tady tak skáčem po kamenech a hledáme ho, ale myslím si, že jsme ho našli. Naštěstí před námi jde pár lidí, tak je prostě budeme jenom následovat. Tak tady to už začalo solidně, ne? Chvilku nám to ještě potrvá. Tady už je to mazec. Last push to the summit. Jsme skoro tam. Drobek obléknout. Začal tady pěkně foukat, úplně studený vítr. Ale veru, jsme skoro tam.
No, ještě ne. Už to není tak daleko, už to je jenom tamhle takhle nahoře. Já jsem se předtím bál, jsem na to koukal ze zdola, že tady to všechno bylo takový ty volný, malý kamínky a ono to je úplně pevná takhle prostě zem, takže se to vůbec nesmeká. Možná až tamhle ke konci nahoře, ale jinak to je úplně v pohodě. No a nám se takhle tamhle na druhé straně údolí už teďka otevírá Bow Lake, což je úplně jedno z nejhezčích jezer, který v Národním parku Banff můžete navštívit. Jsou tam krásné hajky a máte tam i vodopády, ledovce, ledovcové jezera a je to opravdu místo, které rozhodně v Banffu nesmíte vynechat. A takhle, když na to koukáme takhle z vrchu, tak je to snad ještě hezčí, než když jste dole přímo na pláži u toho. Tak někde tady nahoře za těma kamenama už je summit. Jsme skoro tam. A tady je takhle ještě poslední zůstatek sněhu a ten výhled prostě to je úplně, to je naprosto úžasný. Jsme na vrcholu, dorazili jsme na Sirk Peak. Jsme tady, podívejte na to. Tak tohle byl za nás Sirk Peak, konečně jsme si to dali, konečně jsme to vylezli až na vrchol. My už teďka míříme tady zpátky dolů k Helen Lake a k našemu autu. Zapádně teďka a i ten mega kopec musíme zase celý se běhnout. Přijímáme za sebou, ale teďka teda tady je úplně šílený, ale úplně šílený vítr. To je mazec. My jsme zpátky tady dole u jezera Helen Lake, to znamená, že k naší dodávce to máme ještě dalších 6 km, ale je to z 90% už teďka jenom všechno z kopce, je to strašně jednoduchý trail, tak jsem strašně rád, protože tohle nám dalo docela zabrat. Co říkáš, Veru? No, tak první hike sezóny, no. Vybrali jsme si nádherně, ale... Vybrali jsme si hezky, ale hnedka z začátku docela těžký, takhle ke konci. Zítra v práci na 11 hodin asi umřu. Já mám naštěstí volno. No takhle tamhle nahoře, na té hoře, tam jsme byli. Tyjo, to se mi ani nechce věřit, že jsme to fakt vylezli. Jsme dobrý. A teďka se už tady přehouplo sluníčko na druhou stranu údolí a všechny tady ty hory, které byly ráno proti světlu, máme teďka úplně takhle krásně nasvícený. Ty výhledy opravdu stojí za to tady. Yeah. Tak jsme tady. Konečně. Yeah.